Dámy a pánové, vítám vás zpět ve hře Ghost Recon Wildlands na mapě Libertad v misi šéf rafinérie. Jelikož libertadská plynárenská a ropná společnost via BGs podle našich informací zajišťuje dodávky prekurzorů a dováží je jménem kartelu, musíme nutně najít šéfa rafinérie a přesvědčit jej, aby přestal se Santa Blancou spolupracovat. Takže jdeme si tam jumpnout. Kudy to vezmeme? Já navrhuji přímá cesta, nejlepší cesta. Co si o tom myslíš, Akaro? Jo, můžem to mě. Tak jo, tak si jumpni první. Ještě jak je natočím. Ať to máš hezky natočený na tu stranu. Dobrý, můžeš? Jo, to skáču. Tak, tam je nám plachtí Akara. No, tady si jumpneme my. Juhu! A Akara plachtí tamhle. A my plachtíme každopádně střemhlav. Jo, tady je molo, takže jsem přistala na molu. Jo, tam je ta ropná rafinérie zřejmě. Nějaký to ropný to, možná teda. Akaru máme dole na molu. O, já přistávám tady nahoře. Jo, vidím tě. Já už jsem Akaru na místě. Dáli se to tak říct. A nevidím tady, jako, že zatím ani jednoho nepřítele, nic, prostě nikoho, nic, nikohož, ničehož, prostě lauter, nikoho, nic, vůbec, vůbec nic. Jo, jakože koho tady sakra máme najít, když tady nikdo není. No, tady vidím nějaký autáky stát a takovýhle, tak možná to zkusíme projít tamtudy. Ale tady... Tady je jeden borec civilista nějaký, jakože... Na kraji u nějaké budky, ale... Pak nevím, no. Tady prostě nic není. Doufám, že je zase nějaká chyba Ubisoftu. Že by to byl nějaká chybička, nějaký fake. Protože tady teda žádnýho bosse, tady nevidím vůbec nikoho, prostě nic, ani žádnýho skurvenýho karteláka, prostě jako do prdele, vůbec nikoho tady nevidím. Tady běžím nahoru, ty jsi sama se už běžela, viď? Po těch schodech. Moment, moment, mám ho! Kámo, musíme si promluvit. Wir bringen eine Nachricht. Keine Geschäfte mehr mit dem Kartell. Ich weiß nicht, wovon zum Teufel Sie reden. Bullshit. Santa Blanca erhält die Grundstoffe von Ihnen. Das muss aufhören. Mire pues, die Firma hält Libertad am Leben. Wenn Santa Blanca nicht bekommt, was Sie wollen, war's das. Das geht nicht, verstehen Sie? Ja, passen Sie mal genau auf. Wenn Sie nicht mit den Lieferungen aufhören, erledigen wir halt Ihre Anlagen. Fickt euch, pinches Gringos. Jo, to se jako, ale aby jsme ti tady neustřeli koule, už takhle drzej ty zmrde. Dann müssen wir es wohl auf die harte Tour machen. Los, fahren wir zu den Förderanlagen. Jo, takže dobře. Takže my budeme asi jako muset přesvědčit, že opravdu prostě si neděláme prdel a že to tady prostě srovnáme klidně se zemí, takže dobře. A Karo, máme se dostat k nějaké ty, k nějakému tomu ropnému poli. Jseš někde hodně nahoře? Jsem dole. He, tak já pro tebe přijdu nákladňákem. Ať tam dojedem stylově. I když možná řídit bys měla radši ty, když mě tak jako napadá o tom řízení. I když na druhou stranu já šikovnej šofér. Jo, tak to chci vidět. No, tam nahoře jede Unidet, letí teda, nejede, ale letí. Nejede. Ale sleduji, koukej, jedu pozadu a zatím pohodička, parádička, couvám tady na pohodu, ještě jsem nikoho nesejmul. Tady nikdo není, jako by se to sejmul. O, tak já dokážu narazit do všeho. Zvěďte se,
Čo to bylo, sakra? Já když ničeho nenarazím, tak mě tam hodí nějaký balvan pod kola. O, sakra, tak tady to bude hezky zesondovat, já to chci udělat na taj nějaká, takže tady se skováme, hezky za tyhle ty pěkně tady. Tady, Akaro, pojď za mnou, tady se budeš skovat za ty kontejnery. Označíme si to tady, osondujeme z toho, hlavně musíme opravdu na tajňáka, protože je tady Unidet. Hlavně to musíme pořádně prosondovat, aby jsme věděli opravdu o všech těch zmrdech. No výborně, to jsme si to zmakovali, zmapovali celkem pěkně. A Karo, tady by to chtěl možná nějakou tu double synchronizovanou střelu u toho prvního. Tak to už tak neznáš, já nevím. Ale dobrý, já jsem ho sundal a on ten druhý totiž šel někam jinam. A tamhle to vypadá, že je civilista, takže pozor, tam je civilista. A tam jenom hodíme C4, a nevím jenom, jestli to máme vyhodit do luftu, nebo jo, takže máme zničit první ropný pole. Takže házím tam C4, ale to tím jako se trošku posere jedna věc, tím budeme prozrazený. Takže já navrhuji, že bychom to nejdřív jako tak oběhli a sundali. Jo, jasně, přesně tak, hodíme si tam C4 a připravíme to, sundáme, protože jak to potom nemáme tak těžký. Pěkně. Zatím nám to je parádně. Tak by to chtěl hodit drona, protože tady někde je Unidet a já nevím přesně kde. Každopádně tady hážu C4. Tady někde bude Unidet, Akaro, pozor, tam jsem právě chtěl hodit drona. Dobrý, už je po něm. Byl tam jenom jeden. Jo. Takže žádný poplach jsme nespustili, to je skvělá práce. Nesmíme tady zapomenout pásnout C4. Ty jsi tam asi hodila, že? Jo, dala jsem tady, ne? Ups. Skvělá práce. Jo, vidím to, tamhle jsou samý C4, takže super. Teď jsou ještě tady, takže si to taky dáme to ještě sem. A teďka pozor, tam jich je víc a jsou někde, někteří jsou ještě někde skovaní, takže bohužel na ně nevidíme. A tamhle Unidet dvakrát. Jo, a tamhle jednička a dvojka a... Vezmeš si jedničku? No, třeba to je jedno, nebo dvojku. Tak jedničku, jo? Počkej, oni stáli tak hezky zase, že jsem chtěl sundat dva najednou, protože toho jedničku a toho unideckého zmrda, takhle z toho bohužel nejde, já se musím přemístit. Tak jo, schoří. Dobrý, pojď, jdu. Jo, no, sorry, já jsem zapomněl říct, jestli jedničku nebo dvojku, viď? To se posralo úplně tohle. Akaro, ne, je to v pohodě. Pojď tady zasouvat dozadu a vyhodíme to zatím do luftu. Myslím, že dobrý, myslím, že jsme toho tam sundali už docela dost, takže ještě jenom jedno nám chybí sundat.
Už to akorát se mi jde Unidead. Jo, výborně. Skvělá práce. Ještě bychom si měli poradit s tím Unideadem, aby nás nepronásledoval. Hotovo, vyřešeno. Ale ještě tam jsou. A jo, kurňa. Kde pak ty šmejdi jsou? Jo, a tamhle v dálce jeden. Jo. Dobře, odrovnáno. 50 střel. Jo, já ho tam taky pěkně snajproval. Takže druhý ropný pole, jo. Moment. Jo, ty tam bereš ty, dobře, OK. Bacha! Co? Unidead. To vidím, ale jedný granát, tak kurva na mě někdo háže. Unidead právě. Dobrý, sundal jsem ho. Taky. A nevím, jestli sem za chvilku nepřijde další. Tady vezmeme auťáka a jedeme na to druhý ropný pole. Jo, to zase cestu. Je, jedu další. Jasně, takže já to vezmu do Turima. Když jsme přijeli, takže to, no. Takhle zetřeseme, krásná práce. Takže kde pak je to druhý ropný pole? O, to bylo pěkný, že? Do ničeho jsem nenarazil. Škoda jenom, že se to nepodařilo vydriftovat. To už byla lepší jízda, no. Uá, tohle je pořád ještě dobrý, ne? Hehe. To je jako ještě ale daleko. A co my se tady nezastavíme, nevezme si něčí auto. A nebo nepřivoláme helikošku. Jak daleko to ještě Akaro je? 1,1 km. O, sakra, ještě takhle daleko, jo. A. O, zrovna nejrychlejší auto nemáme, i když zase tak pomalý taky nevím, co se docela divím. Postavit nějaký debilní konvoj. O, to je v pohodě, to už je někde úplně ND. Ale moment, ty ropný políčka jsou na druhé straně. To jsem to pěkně zaparkoval, že jo? To bylo hezky, no. Já tady hodím drona, jo, tam je rušička. Je tam rušička. Takže to prozkoumáme hezky daleko hledem po staru. Dobře, vidím velký hovno. Takže ještě po větším staru to prozkoumáme prostě po našem. Zničil jsem poplach, ale nevím, jestli tady má ještě jeden. OK, ale hele, je tady krásný auto, do kterého bychom mohli vlíst a projet to tam, aby se tam mohla... I když, počkej, ono, když je tady odděláme po tajnu, tak to bude asi nejlepší a nejefektivnější. Takže dobrý. Teďka po sobě útočej. No to jo. Jo, já už nemám žádnou C4 do prdele. Tak tam hodím rovnou jeden granát. Jdu po něm. Sundal jsem ho. Dobrý, helikošku jsem sundal. Házím granát, pak pozor. Já jsem tam dal C4. Jo, skvělá práce, já už žádnou neměl. Granáte kommt, komme mierda, culeros.
Moc dobře to tady borče nehlídáš. Sakra, pozor, přicházejí jim posily. No, no, ne, ne. Dobrý. Bacha, je tam granát. Ty vole, granát. Kurva, kurva, kurva. Jo, dobrý. Mám toho zmrda. Ty vole, stihla jsem stát. Dobrý, mám plný život. Sakra, mě došly už granáty, co já teďka budu házet, už tady mám jenom miny. A tak minu bych mohl z dálky odpálit, když ji odstřelím, takže to by mělo to taky podařit, že? Jo, funguje to. Oh shit, tady jede. Do prdele. Ten vrtulník toho Unidedu mě pěkně sere. Ale sundal jsem ho. Tady je munice. Výborně, akorát já tady mám do prdele. Trochu problémy s Unidetem. Ty vole, ten kreten stačil ještě hodit. Ten mě tam stačil ještě hodit granát. Jo, skvělý, takže mám moje munici. Takže výborně, kde pak máme C4, ne, to není ono, tohle je ono, hopla. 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 Výborně, ještě jsme zatřásli Unidet. Akaro, uteč do bezpečí, já to jdu odpálit. Můžu? Takže výborně, jdeme si pokecat s tím šéfem rafinérie, aby pochopil. Tak teď už to snad chápe, já myslím, že si objednáme helikošku. Přijedeme tam, představíme, pojedeme autákem. Ó, ty vole, malé mě hodili na mě. A každopádně můžeš nastoupit. A jdeme si s ním pokecat, musíme hodit řeč. Jo, že jsme ji vzali, protože to je docela daleko, koukám. Hlavně, aby tam mezi tím u něj nebyly nějaký ty karteláci. Vypadá, že už začíná, jako, že přichází nějaký odpoledne, ale pořád nám ještě po částkou přeje, takže super, ale vypadá to jako, že už se blíží k večeru, no tak jako měli jsme toho dost co na práci tady odrovnat tyhle ty jejich ropný pole, že? Akaru, mám tam přistát, anebo tam si skočíme, jumpneme si. Já tam přistanu. Jsme nízko. Takže tamhle někde by měl být ten borec. Zatím tam nevidím žádný červený nebezpečí, takže vypadá to, že OK. Borec je tamhle nahoře. No, jsem tam trošku zaparkoval jako na prasáka, ale dobře. Makatary dá další helikošku, když takže. To je ho. To není on, to není on, ale tohle je on. Takže borče, tak co? Ich sagte bereits, die Antwort ist nein. Die Dinge ändern sich. Santa Blanca wollte ihre Anlagen schützen. Haben sie nicht. Der Deal ist geplatzt. Wenn ich das Kartell nicht beliefere, bin ich tot. Und wenn sie weiter Grundstoffe für Santa Blanca importieren, jage ich jede einzelne VIP-Anlage in die Luft. Ihre Entscheidung. Das ist scheiße. Wissen Sie, Sie sind nicht besser als das Puto-Kartell. Es geht nicht um mich, sondern darum, dass Sie das Richtige tun. Das Richtige? Dass ich nicht lache. Ich habe wohl keine wirkliche Wahl, eh? Aber wenn das Kartell Sicario schickt, geht das auf Ihre Kappe.
Kann ich mitleben. Ey, neboj se, Kejmo, my tě ochráníme. Verstanden. Danke für die netten Worte. Wir begeben uns zum nächsten Einsatzort. Takže krásná práce, Akaro. My si jsme splnili. Takže samozřejmě to, co vždycky, dámy a pánové, mise byla splněna. My doufáme, že se vám naše video líbilo, jestliže ano, hoďte nám tam palec nahoru, protože jak nám to udělá radost. No a hlavně nezapomeňte odbírat náš kanál, jelikož jak nepřicházíte o ty naše úžasné zážitky. Loučí se s vámi Kenji a Akara. Čau! Čau!